Ahoj. Tak my vám ukážeme challenge, jak jíme ketchup, on ho nenávidí, víte. Červenou papriku, Sůl a pepř. Podívejte se. ještě mletý. Tak, pálím. Tak a asi první si dáme červenou papriku. Neberte? Můžem? Můžem? Já jsem udělal. Já taky. Asi takhle, to je hrozně hnusný, víte. Tak, můžem? Fuj. Kdy to je challenge. Sůl. Bude pálet. Ne, to spíš je takový kyselý, ne? Tak. Pepř. Tak to bude drsný. Moje nejlepší věc. Tady máme taky pepř. Ale ještě pálivější, Klaudinko. Jo, Roberte, koukejte to. Aha. Fuj, hnusný, že jo? No. Teď já. Ketchup. Jde na ketchup. A teď si dáme ketchup, jo? Moje nejhorší věc. Trošku. Teď udělám bobiček. Zase? Jste to viděli? No, to stačí. To je pro tebe. To je To je ketchup, pro ne? tebe. Přijďte, to je ketchup! Já znám ještě víc. Tak mi to aspoň podrž. Tak já ho nápad, jo? No, už je to hodně. To stačí! Tak to máme. To je málo. Tak koukejte. On se bojí ketchupu. To je až moc sladký, viď? Trošku nevylej to. To dáš. To je můj. Na shledanou už nejdu. Ahoj.